Zdravím a vítám vás u svého nového videa. V dnešním videu shrnu přestupy v rámci zimního přestupového období Fortuna ligy. Nicméně nebudu se zaměřovat na odchody, ale čistě na posílení kádru České ligy. Vím, že u nás přestupové období končí až 13. nebo 14. února, ale už máme za sebou první jarní kolo, tak jsem si řekl, že by bylo fajn probrat si to už teď, díky čemuž můžete aspoň získat přehled, pak vás při sledování nějakého utkání nepřekvapí, co za hráče to tam hraje. Navíc si myslím, že do konce přestupového období už se moc přestupů neuskuteční. Nicméně o všech přestupech vás informujeme na našem Facebooku a Instagramu, jejichž odkazy vlastně najdete dole v popisku, takže vám bude bohatě stačit, když nás budete sledovat a budete v obraze. Nicméně nyní už k dnešnímu videu. Aby v tom nebyl zmatek, tak nebudu ty přestupy probírat podle toho, kdy se uskutečnili, ale podle jednotlivých klubů, přičemž začnu od spodu, tedy u FK Pardubic. První zimní posilou pardubického klubu se stal 25-letý polský ofenzivní univerzál Bartosz Pikul. Ten přestoupil z druholigového celku SFC Opava. V opavském klubu působil Pikul od 7. srpna 2020 a celkově v dresu tohoto klubu odehrál 41 utkání, vstřelil 7 gólů a připsal si 4 asistence. V prvním jarním kole proti FC Slovanu Liberec si Pikul připsal svou premiéru a nastoupil v základní sestavě. Nicméně do druhého poločasu už nenastoupil, neboť byl vystřídán. Poté klub posílila dvojice z FK Mladé Boleslavy, a to Denis Darmovzal a Ladislav Krobot. První zmíněný je 22-letý střední ofenzivní záložník, který do Boleslavy zamířil v létě z SFC Opavy. Nicméně v mladoboleslavském dresu se příliš neprosadil a odehrál v letošní sezóně celkově jen 4 utkání, v nichž si připsal jen 131 minut. Každopádně jedná se o velmi talentovaného hráče, který v Opavě zářil, takže si myslím, že pod trenérem Kováčem by se mohl zase zvednout. Hráč přichází na hostování bez obce do 30. června 2024. Krobot je 21-letý útočník, který v letošní sezóně v mladoboleslavském dresu také příliš nenastupoval. Celkově si v letošní sezóně připsal 8 utkání, v nichž vstřelil 1 gól. Nicméně v rámci těchto utkání odehrál jen 160 minut, takže necelé 2 zápasy. Stejně jako u Darmovzala, tak si myslím, že pod Kováčem by se mohl Krobot rozehrát. Krobot přichází na hostování bez obce do konce sezóny. Tento mladík si už také připsal premiéru v pardubickém dresu, když odehrál posledních 17 minut proti Liberci. Darmovzal strávil utkání pouze na lavičce. Poslední posilou Pardubic se stal Florin Nica. Tento 35-letý rumunský brankář přichází z celku AC Sparta Praha na hostování do konce sezóny. Zkušenému brankáři končí po sezóně ve Spartě smlouva a následně se tak stane volným hráčem. Uvidíme tedy, kam budou jeho kroky následně směřovat. Nica chytal za Spartu naposledy 21. listopadu 2021 proti prvnímu FC Slovácku, kdy utkání skončilo porážkou Sparty 4-0. Nica už si také proti Liberci připsal svou premiéru, protože nastoupil v základní sestavě a odchytal celé utkání. Dalším týmem v pořadí je FC Trinity Zlín. Ten krom hráčů přivedl i nového trenéra, kterým se stal Pavel Vrba. Pokud jde o mě, tak se nejedná o příliš dobrou volbu a spíše se tímto rozhodnutím přiblížili sestupu. Každopádně uvidíme, jak to dopadne. První posilou zlínského klubu se stal 29-letý stoper Michal Jeřábek, který přichází na volný přestup ze slovenského celku MFK Zemplín Michalovice. V aktuální sezóně Jeřábek za tento klub pravidelně nastupoval a odehrál celkem 19 utkání, vstřelil 1 gól a připsal si 1 asistenci. Proti FC Baníku Ostrava, který se Zlínem remizoval 1-1, strávil Jeřábek utkání na lavičce. Další posilou se stal Libor Kozák, který se Zlínu upsal jako volný hráč po svém konci v prvním FC Slovácku. V dresu tohoto klubu odehrál v aktuální sezóně celkem 16 utkání a vstřelil 2 góly. Kozák už má za sebou i povedenou premiéru ve zlínském dresu, kdy proti Baníku nastoupil v základu. V tomto zápase dokázal zpracovávat dlouhé balóny,
aktivně napadal obranu, ale na druhé straně se i vracel bránit a přerušil několik útoků ostravského Baníku. Navíc střelil i gól, byť k němu přišel jako slepý k houslím. Jeho spoluhráč Čantarušvili vystřelil na bránu a míč se od kozáka odrazil do protipohybu Laštůvky, který tak neměl šanci míč zachytit. Nicméně i takové góly se počítají. Poslední posilou Zlína je 25-letý slovenský útočník Filip Balaj, který přichází na hostování bez obce do konce sezóny z polské Krakově. V aktuální sezóně odehrál za polský klub celkem 8 utkání a připsal si 1 asistenci. Balaj si proti Baníku taktéž připsal svou premiéru, když na posledních 9 minut vystřídal právě kozáka. Dalším klubem je FK Jablonec. Jedinou zimní posilou tohoto klubu se doposud stal 23-letý stoper Jan Král, který přichází na hostování bez obce do konce sezóny z belgického celku KAS Eupen. Za tento belgický klub odehrál Král v aktuální sezóně pouze 8 utkání a připsal si 1 asistenci. Stoper, jenž si vybudoval dobré jméno v FC Hradci Králové, přichází Jablonci pomoct posunout se v tabulce na vyšší příčky. Už si připsal i svou premiéru, kdy nastoupil v základu proti SK Slavii. Jablonec však utkání prohrál 5-1. Nyní můžeme přejít k dalšímu klubu, a to k SK Dynamu Českým Budějovicím. Tento celek převzal v zimní pauze trenér Marek Nikl, který přišel s FK Viagem Příbrami. Sebou si přivedl i svého asistenta Tomáše Zápotočného. Tato dvojice si přivedla s Příbrami jednu ze svých posil, a to konkrétně 24-letého středního záložníka Marcela Čermáka, kterého si v minulosti přivedli právě i do Příbrami. Sám kapitán Příbrami Tomáš Wagner řekl, že to je takový jejich kůň. Talentovaný záložník podepsal s Budějovicemi smlouvu do 30. června 2025 a už si také připsal svou premiéru, když odehrál celých 90 minut při porážce 1-0 se Slováckem. Oficiálně se kmenovým hráčem stal i 26-letý slovenský křídelník Lukáš Čmelík. Ten však v klubu již od začátku sezóny hostoval s MFK Karviné. Budějovice tak jen uplatnili svou opci a přivedli hráče na stálo a podepsali s ním smlouvu taktéž do 30. června 2025. V aktuální sezóně odehrál Čmelík v českobudějovickém dresu celkem 17 utkání, vstřelil 3 góly a připsal si 1 asistenci. Poslední posilou českobudějovického Dynama se stal 22-letý nigerijský útočník Kwadri Adebayo Adediran. Tento hráč, jenž dokáže nastoupit i na obou křídlech, přestoupil z FK Dukly Praha. V té působil od 19. srpna 2021 a celkově v jejich dresu odehrál 23 utkání, vstřelil 3 góly a připsal si 2 asistence. Se svým novým klubem podepsal Adediran smlouvu do 30. června 2026. I on si připsal proti Slovácku svou premiéru, když v 62. minutě vystřídal Tomáše Zajíce. Budějovice následně 1. ledna dohrávali utkání s Hradcem Králové v rámci osmifinále MOL Cupu a v něm nastoupil Adebayo v základní sestavě. Předvedl dobrý výkon, na vítězství 2-0 se podílel vstřelenou brankou. Čermák utkání nebyl nominován. Dalším týmem jsou FK Teplice. První posilou tohoto klubu se stal 22-letý senegalský útočník Babacar Sy, který přišel na hostování bez obce do konce sezóny z SK Slavie Praha. Ta jej získala taktéž v tomto přestupovém období, a to za 120 000 eur z druholigového celku FC Silon Táborsko. Následně jej obratem poslali na hostování právě do Teplic. Ve hře byl i Zlín, který měl taktéž velký zájem, ale nakonec to byl právě teplický klub, kdo jej získal. Mladý Senegalec si už připsal v novém klubu i premiéru, a to když nastoupil na posledních 27 minut proti Bohemians Praha 1905. Nicméně Teplice proti Klokanům prohráli 2-0. Druhou posilou, která dorazila na stínadla, je 24-letý srbský stoper Nemanja Mičević, který přestoupil z argentinského celku CA Talleres.
Levonohý hráč má už jeden start v seniorské reprezentaci. Utkání proti Bohemians strávil Mičevič pouze na lavičce. Dalším klubem v pořadí je FC Zbrojovka Brno. Tento klub přivedl jen jednu posilu, a tou je 20-letý pravý obránce Josef Koželuch, který přichází na hostování z FC Viktorie Plzeň. Hostování bude trvat do 30. června 2024, přičemž součástí hostování je i opce na hráče. Mladík si premiéru v brněnském dresu nepřipsal, protože remízu 0-0 s FK Mladou Boleslaví sledoval pouze z lavičky. Na 10. místě se v tabulce nachází FC Baník Ostrava a i ten přivedl pouze jednu posilu. Tou se stal 26-letý albánský stoper Eneo Bitry, který do Ostravy přestupuje z albánského klubu FK Partizany. Cena přestupu byla 150 000 eur, přičemž hodnota hráče je dle Transfermarktu 400 000 eur. Se svým novým klubem podepsal pravonohý stoper smlouvu na rok a půl s opcí. Tento hráč si v loňském roce připsal i svou premiéru v reprezentačním dresu, kde odehrál celkově 3 utkání. Premiéru v Baníku si však zatím nepřipsal, protože remízu se Zlínem sledoval pouze z lavičky. Po Baníku zde máme FC Slovan Liberec. První zimní posilou tohoto klubu se stal 23-letý brankář Hugo Jan Bačkovský, který přichází na hostování do konce sezóny z pražské Sparty. Liberecký klub má na hráče opci. Proti Pardubicím si mladík premiéru nepřipsal a vypadá to, že ani brzy nepřipíše, neboť po přípravě trenér Kozel sdělil, že počítá na post jedničky s belgickým golmanem Vliegenem. Druhou posilou se stal 23-letý nigerijský útočník Viktor Olatunji. Tento 193 cm vysoký útočník přichází na hostování do konce sezóny z kyperského celku AEK Larnaka. I zde má Liberec na hráče opci. Nigerijský útočník nastoupil proti Pardubicím v základu a vstřelil jediný gól libereckého klubu a tak se velkou měrou podílel na konečné remíze 1-1. Doposud poslední posilou, která přišla 2. února, se stal 24-letý slovenský útočník Ljubomír Tupta. Ten přichází na hostování ze 3. ligového italského klubu Delfino Pescara 1936. Hostování je do konce sezóny a i zde má klub na hráče opci. Tupta již ve Slovanu působil, a to od 17. srpna 2021 do 30. června 2022, kdy zde hostoval z Hellasu Verona. Během tohoto hostování odehrál Tupta celkem 24 utkání a vstřelil 4 góly. Na 8. místě se nachází FK Mladá Boleslav. Ta odkoupila dvojici hráčů, kteří byli u ní na hostování. Konkrétně Ondřeje Karafiáta ze Slávie za 250 000 eur a Daniela Marečka z Bohemky za nezveřejněnou částku. Mareček podepsal smlouvu do 30. června 2025 a u Karafiáta nebyla délka smlouvy zveřejněna. Oba hráči v aktuální sezóně pravidelně nastupují v základu a jsou klíčovými hráči klubu. Mareček je navíc i velmi produktivní, neboť v letošní sezóně vstřelil hned 6 gólů a připsal si 2 asistence. A to jsou na středního záložníka dobrá čísla. Další posilou se stal 27-letý gambijský křídelník Lamine Chavo, který přichází zadarmo ze Zlína. Ten podepsal s klubem smlouvu do 31. prosince 2025. Zatím si Chavo premiéru v novém klubu nepřipsal, neboť je zraněný. Další posilou se stal 20-letý levý obránce Martin Suchomel, který dokáže zahrát i na pozici pravého obránce. Tento mladík přichází na hostování z pražské Sparty. Hostování bude trvat do 31. prosince 2023 a opce není jeho součástí. Suchomel si proti Brnu připsal svou premiéru a odehrál celé utkání. Poslední posilou, která přišla do Lokotrans Areny, je 22-letý křídelník Vasil Kušej, který přichází za nezveřejněnou částku z 1. SK Prostějova. O hráče měl velký zájem Baník či Olomouc, ale Kušej si vybral Boleslav. V aktuální sezóně si mladík připsal v dresu 2. ligového Prostějova celkem 17 utkání, vstřelil 5 gólů a připsal si 6 asistencí.
Kušej si taktéž připsal proti Brnu svou premiéru, když v 56. minutě vystřídal Jiřího Skaláka. První FC Slovácko, které je další v pořadí, přivedlo jen jednu posilu, a to 21-letého jihokorejského ofenzivního záložníka Seongbin Kima. Hráč přestoupil z druholigové FK Dukly Praha za nezveřejněnou částku a podepsal se svým novým klubem smlouvu do 30. června 2026. V aktuální sezóně odehrál Kim v dresu Dukly 18 utkání, vstřelil 5 gólů a připsal si 3 asistence. Ve vítězném utkání proti Budějovicím nastoupil Kim v 62. minutě a připsal si tak svou premiéru. Na 6. místě v tabulce se nachází Bohemians Praha 1905. Do tohoto klubu přišla z plzeňské Viktorie na hostování hned dvojice hráčů, a to jmenovitě 25-letý brankář Martin Jedlička a 28-letý záložník Aleš Čermák. Oba hráči přišli na hostování bez opce. Nicméně Čermákovi po sezóně končí v Plzni smlouva a stane se volným hráčem, takže případně může následně u Klokánů zakotvit natrvalo. Oba zmínění hráči nastoupili při výhře nad Teplicemi v základní sestavě. Pak tady máme další hostování, tentokrát z pražské Slávie. Jde o 24-letého ofenzivního záložníka Jana Matouška. Ten přichází na hostování do konce sezóny. Po jejím skončení však Matouškovi vyprší smlouva ve Slávii a bude tak volným hráčem. 24-letý ofenzivní záložník se však už dohodl právě s Klokany a podepsal v Dělíčku smlouvu do konce roku 2025. Poslední posilou tohoto klubu se stal 27-letý levý obránce Jan Vondra, který přichází jako volný hráč. Ten naposledy působil v severomakedonském klubu Škandia Tetovo. Nicméně předtím oblékal dres právě Bohemky. Jedná se tedy o návrat do prostředí, které Vondra moc dobře zná, neboť v zelenobílých barvách odehrál celkem již 66 utkání, vstřelil jeden gól a připsal si 2 asistence. Na 5. místě v tabulce se nachází SK Sigma Olomouc. První posilou tohoto klubu se stal 24-letý ofenzivní záložník Jan Fortelný, který přišel na hostování do konce sezóny z pražské Sparty. Opce není součástí hostování. Hráč do remízového utkání 1-1 se Spartou nemohl kvůli dohodě o hostování nastoupit. Za nezveřejněnou částku potom přišel z FC Zbrojovky Brno 27-letý pravý křídelník Jakub Přichystal. Ten podepsal se svým novým klubem smlouvu do 31. prosince 2025. Zkušený hráč si však nepřipsal proti Spartě svou premiéru a strávil celé utkání na lavičce náhradníků. V aktuální sezóně odehrál tento hráč v dresu Brna celkem 11 utkání a vstřelil 2 góly. Doposud poslední posilou olomouckého klubu se stal 19-letý útočník Denis Kramář, který přichází za nezveřejněnou částku z druholigového celku SFC Opava. Se svým novým klubem podepsal Kramář smlouvu do 30. června 2026. V této sezóně odehrál mladík za druholigový klub celkem 18 utkání, vstřelil 6 gólů a připsal si 2 asistence. Tento přestup se uskutečnil až 2. února, takže si mladík může připsat svou premiéru až nyní o víkendu proti Slovácku. Dalším klubem je FC Hradec Králové, který přivedl jen jednu posilu. Jde o 21-letého středního záložníka Petra Putnohorského, který přestoupil ze Sparty. Přestupní částka činí 32 000 eur, tedy v přepočtu 762 400 korun. Hráč má dle Transfermarktu hodnotu 222 000 eur. Nicméně nižší částka je asi podmíněna i tím, že si Sparta ponechala možnost zpětného odkupu. Puthorocký si již připsal svou premiéru v novém klubu, když nastoupil v základní sestavě proti Plzni a podílel se jednou brankou na výhře svého klubu 1-2. Nyní se dostáváme k top trojce. Začínáme Spartou, která přivedla hned 4 hráče. Na hostování do konce sezóny s opcí přišel z Lazia Řím
22-letý srbský levý obránce Dimitrije Kamenović. Dle novináře Jana Vacka by měla být opce vyčíslena na 2 miliony eur. Kamenović přestoupil do Lazia 1. července 2021 ze srbského klubu FK Čukaričky. Nicméně A týmu italského klubu neodehrál ani jedno utkání, ovšem za srbský klub předtím pravidelně nastupoval, odehrál v jeho dresu celkem 57 utkání, vstřelil 2 góly a připsal si 3 asistence. Další posilu, která přišla v rámci hostování do konce sezóny, je 27-letý australský křídelník Aver Mabil z Cádizu CF. I na něj má český klub opci. V aktuální sezóně odehrál Mabil pouze 6 utkání, v rámci nichž odehrál jen 240 minut a nepřipsal si ani gól a ani asistenci. Nicméně předtím působil v dánském celku FC Midtjylland, kde celkově odehrál 146 utkání, vstřelil 20 gólů a připsal si 30 asistencí. V dresu tohoto klubu si navíc vyzkoušel i Ligu mistrů či Evropskou ligu. Na přestup přišel 26-letý albánský záložník z francouzského celku AC Ajaccio Kwasim Laci. Výše přestupní částky nebyla zveřejněna a hráč podepsal se Spartou víceletý kontrakt. V aktuální sezóně odehrál Laci v Leach One celkem 9 utkání, konkrétně 207 minut. Nicméně v Leach Two odehrál za AC Ajaccio celkem 137 utkání, vstřelil 10 gólů a připsal si 8 asistencí. Jedná se o reprezentanta, jenž v dresu Albánie odehrál 20 utkání a vstřelil 1 gól. Posledním hráčem, kterého zmíním a který vlastně z nich přišel jako první, je 23-letý finský střední záložník KN Kajeren. Ten přestoupil z norského klubu Lillestrøm SK za 1,50 milionů eur. Se svým novým klubem podepsal Kajeren smlouvu do 30. června 2026. Na svém kontě má tento hráč i 7 zápasů v reprezentačním dresu. Z této čtverice si první minuty v novém dresu připsali pouze Mabil, který nastoupil do utkání v 58. minutě, a Kamenović, který nastoupil v 76. minutě. Na druhé příčce se aktuálně nachází FC Viktoria Plzeň. Té se jako volný hráč upsal 30-letý útočník Matěj Vidra, který předtím naposledy oblékal dres Barnley. Od 1. července 2022 byl však volným hráčem a dlouho jej trápilo zranění. Nyní je však již zdravotně v pořádku. Z Plzní podepsal rodák z Chotěboře smlouvu do 30. června 2025. Další posilou je 22-letý brankář Adam Zadražil, který přišel na hostování do konce sezóny s opcí ze Silon Táborska. V aktuální sezóně odehrál mladík za druholigový klub celkem 15 utkání, obdržel 15 gólů a připsal si 7 čistých kont. Dále zamířil do Štruncových sadů 25-letý střední záložník Roman Květ, který přestoupil za 600 000 eur z Bohemian z Praha 1905. Odchovanec Příbrami podepsal ve svém novém klubu smlouvu do 31. prosince 2025. V aktuální sezóně odehrál Květ v dresu Klokanů celkem 16 utkání, vstřelil 11 gólů a připsal si 2 asistence, což jsou na středního záložníka výborná čísla. Další posilou je 20-letý nigerijský útočník Rafiu Durosinmi, který do Plzně zamířil z MFK Karviné na hostování do konce sezóny, přičemž opce je součástí hostování. V aktuální sezóně odehrál tento mladík v dresu druholigového klubu celkem 19 utkání, vstřelil 7 gólů a připsal si 5 asistencí. Mimo tyto hráče můžeme zmínit i 24-letého pravého obránce Libora Holíka, na kterého Plzeň uplatnila opci. Hráč tady totiž působil na hostování z FK Jablonce a byl klíčovým hráčem základní sestavy. Se svým novým kmenovým klubem podepsal Holík smlouvu do 31. prosince 2025. Při porážce s Hradcem nastoupil do utkání z nových hráčů v 59. minutě Vidra a v 76. minutě Květ s Durosinmim. Zadražil zůstal pouze na lavičce náhradníků.
A nyní se dostáváme v tabulce již na první místo, a tedy k SK Slavii Praha. Do té půl roku před koncem smlouvy přestoupil 29letý střední záložník Petr Hronek z Bohemky a podepsal smlouvu do 30. června 2025. Odchovanec pražské Sparty odehrál v aktuální sezóně v dresu Klokanů celkem 15 utkání, vstřelil 2 góly a připsal si 5 asistencí. Dále do Slavie přestoupil za 120 000 eur senegalský křídelník Babacar Sy, ale o něm už jsem mluvil. Z Mladé Boleslavy pak za 1 milion eur přestoupil 20letý pravý záložník David Pech, který podepsal se svým novým klubem smlouvu do 30. června 2027. V aktuální sezóně odehrál Pech v mladoboleslavském dresu celkem 18 utkání, vstřelil 1 gól a připsal si 1 asistenci. Čtvrtou z posil je 22letý nigerijský stoper Igoh Ogbu, který se Šivaním přestoupil za 2,5 milionu eur z norského celku Lillestrøm SK. V Edenu podepsal Ogbu smlouvu do 31. prosince 2026. Zajímavostí je, že ze stejného klubu zamířil do Sparty již zmíněný Kajeren. Bývalí spoluhráči budou tedy nyní při derby pražských S rivalové. Z posil si proti Jablonci nepřipsal nikdo ani jednu minutu. V den utkání s Jabloncem, tedy 29. ledna, oznámila Slavia doposud svou poslední zimní posilu, kterou se stal 19letý střední záložník Christos Zafeiris. Ten přestoupil za 2,60 milionů eur z norského klubu FK Haugesund, kdy se svým novým klubem podepsal Nor s řeckými kořeny smlouvu do 30. června 2027. Tak, a to by bylo v rámci dnešního videa všechno. Na závěr mám pro vás tři otázky. Který tým posílil nejlépe? Kdo bude nejlepší posilou? A kdo bude naopak největším provarem? Dejte vědět do komentářů. A to už by bylo pro dnešní video všechno. Takže vám děkuji za pozornost a pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like a odběr, aby vám neuniklo žádné další fotbalové video a uslyšíme se zase někdy.